Ahoj děti, jsme na straně nadepsané sedm plný kruh. Začínáme prvním cvičením, to je takové delší, tak si ho otevřeme a nejdříve si přečtěte zadání, prosím. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, piš a počítej. Tak, co bychom všechno si měli zopakovat, připomenout, abychom tohleto cvičení zvládli samostatně. Tak se podíváme na první IC. -čko. Jo, podle zadání, podle tohohle textu, znázornit. Tak si přečteme. OTA má sedm dopisů. OTA posílá sedm dopisů. Dobře, tak jak to znázorníme? OTA má sedm dopisů. Jeden, druhý třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. Tak to je první krok. Kolik jich má? Ale on je posílá. Takže ty poslané dopisy budeme škrtat. Tak jeden poslal, druhý poslal, třetí poslal, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý. Škrtali jsme odzadu. Výborně zasvítilo to zeleně. Můžeme jít na další znázornění. Máma má sedm dopisů. Máma posílá pět dopisů. Tak. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý dopis má máma. Ano. A posíláme pět dopisů. Škrtáme odzadu. Jeden jsme poslali, druhý... Třetí, čtvrtý, pátý. Výborně, tak jedeme dál. Ano, svítilo nám to zeleně, takže ještě jednou vy. Přečteme. Ela má sedm dopisů, Ela posílá jeden dopis. Takže nejdřív, co musím udělat? Ano, sedm prázdných koleček. A abych to Znázornil přesně, musím ještě znázornit to odeslání jednoho dopisu, čili odzadu jedno kolečko škrtneme. Je to tak? Výborně. Je to tak, zeleně se to zasvítilo. Tak, to byla první dovednost. Další dovednost? Aha, ke znázornění vytvořit příklad. Tak, máme tady pět koleček. Vidím, že je tady škrtání odzadu, takže odebíráme. Musím vzít znaménko minus. A teďka 1, 2, 3. 5 bez 3 rovná se, a to je, tady je výsledek. Neškrtnutá kolečka 5, minus 3 rovná se 2. Jdeme dál. Je, tak to jsem zvědavý. Ano, jedno kolečko. Možná, že přišel bez. Ale vůbec nám nic nesebral. Takže nám zůstalo jedno kolečko. Tady je to obráceně. Pět koleček bylo, zase přišel bez a ten nám všechno poškrtal. A vůbec nic nám nezůstalo. Pět minus 5 rovná 0. No, tak tady to máme šest minus. 0 rovná se nikdo nám nic nesebral. A ještě jeden příklad. Tady je 6 minus kolik? 4 a zůstaly nám 2. Tak to je další dovednost. A ještě se podíváme dolů. Aha, už vím. Ela má 7 dopisů. Ela posílá jeden dopis. Máme vybrat příklad, kterým vypočítáme, kolik Ele zůstalo dopisů. Tak, který příklad patří? Modrý. 7 minus 1 rovná se 6. Ele zůstalo 6 dopisů. Jedeme dál. Aja má 7 dopisů. Aja posílá 6 dopisů který příklad vybereme, abychom zjistili, kolik A je zůstalo dopisu? Správně. Zelený 7 minus 6 rovná se 1. A je zůstal jeden dopis. A ještě nakonec. Máma má 7 dopisů. Máma posílá 5 dopisů. Tak vybírejte příklad, kterým vypočítáme, Kolik mámě, no, mamince, zůstalo dopisů? Opět modrý, 7 minus 5 rovná se 2. Mamince zůstaly 2 dopisy. Tak, jsme připraveni? Já si myslím, že ano, že jsme si všechno připomněli, takže prosím, přerušte si video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak výborně, tak já to řešení takhle otevřu, no, to by bylo maličké, tak se mě, doufám, že se mě podaří. Ho takhle roztáhnout. No a řekneme si příklady, které jste tady vytvořili. 7 minus 0 rovná se 7, 7 minus 1 rovná se 6, 7 minus 2 rovná se 5, 7 minus 3 rovná se 4, 7 minus 4 rovná se 3, 7 minus 5 rovná se 2, 7 minus 6 rovná se 1 a 7 minus 7 rovná se 0. Postupně jste utvořili otázky, odpovídali jste na ně. Já si myslím, že jste všechno úplně perfektně zvládli.